get lost. It's going down for real. Já vás vítám u prvního partu ze hry Shadow of Mordor. A myslím, že tam je ještě předtím Middle-earth, ale nejsem si jistý. Ne, vlastně jo, určitě to tam je. Já už jsem tu hru zkoušel jsem si to tady trošku ponastavovat, jak to pojede. A trošku jsem se zažral do toho příběhu, mám tam odehraný asi 2 hodiny, ale nic moc, vrhneme se prostě na úplně novou kampaň. Tak nějak jsem to testoval, je to bombastická hra, zažral jsem se do toho jak svině, snad vás to bude taky bavit a vrhneme se na to. Když budou ukázky, tak u toho moc kecat nebudu, což je pochopitelný, tak se uvidíme zase po ukázkách, zdarec. In the land of Mordor, where the shadows lie. It was here, on the slopes of Mount Doom, that the Dark Lord Sauron was defeated by a last alliance of men and elves. It is here that for 2,500 years the Rangers of Gondor stood watch, guarding against a nameless threat they had all forgotten. And while the strength of Gondor faded, the power of the malice of Sauron grew in darkness. He has returned to Mordor. Shadow, flame have fallen on the Black Gate, and no mortal man can stand in its path. That is a perfect swing for killing chicken. Wouldn't want to hurt you. Take a lot more than that. Dear Hyle, the mighty chicken killer. Come on. Come on. Show your father what you have, huh? Tak jo, máme tady mocnýho zabijáka kuřat. Kurva, to je tak boží hra. No, budeme doufat, že nás mocný zabiják kuřat nezabije. Kurva, to je ale synáček, my z něho vychováme pořádního tvrďáka. No, chlapče, moc ti to zatím nejde. No dobře, uklikáme ho tady k smrti zmrda. Nekecám. Fajn. Prej mě ti zmrdi vykuchají zaživa, to bych chtěl vidět, pičo. Já tady budu kuchat jejich matky a vole, pičo, všecky tady budu kuchat. Zmrdech, cipni. Tak, dobrý, už jsi asi mrtvý. Počkej, a. Jo, paráda. Ne, počkej, brácho, mě tady zavazíš. No, to není můj brácha, to je můj syn, kurva drát. Cipni, zmrde. No, parádička. Máme už, nemáme, my ještě nemáme luk. Oh damn. Škoda. Nevadí, všecko bude. Jinak bude to asi po... Do hajzlu. Bude to asi po... Kurva, já to nemůžu říct, já se teďka hodně soustředím. Do piče, já se soustředím a vůbec mě to nejde. No dobrý.
Bude to asi po 30-minutových pártech. Možná víc, možná míň, ale spíš asi víc, protože tato hra mě nehorázně baví. Do piče, já mluvím do titulku. Go find your mother. Go find your mother. Keep her safe. I'll be right behind you. Go. Am I dead? You are banished from death. Bože, to je tak epická hra, kurva. Ale tak epická. Waters may you cross, see mountains white and blue, but on your road, let's not forget. Happy anniversary, mother. Alien, this is beautiful. Where did you find it? I still have a few friends left in Gondor. Did you talk to my father? Yes, I did. And nothing has changed. He's still very stubborn. I say we go anyway. Dear, I will not come willingly. There must be a better life than this. Not now. But soon. I'm just so tired of hiding here, Talion. We must hide now, or we are both dead. Come on. Tak jo. Left when we had the chance. Don't move. I'll clear a path. I'm outnumbered. To je možná dost velká pravda, že jsme měli zdrhnout, než to všechno začalo, ale nevadí, teď už jsme tady a vykosíme tady pár těch šulinů. Chytneme je za ocas a pěkně jim ho uřízne. Ty vole, to je náser, hoši. Ty píčo, ten dostal zmrt. The sword down, Ranger. The Black Hand wants him alive. Take her! He will live. We'll be together, my love. Soon. Forever.
See for yourself. Now do you believe me, Ranger? What has happened to me? You are banished from death. Cast adrift between the worlds of light and dark. Curse binds us together within the walls of Ardar. If what you say is true, then how do we break this curse? We find the one who cast it on us. The Black Hand of Sauron. This looks familiar. Kurva drát, to byl hafo-cinematik jak piča, ale úplně nehorázně hrubo, kruto, přísně, moc krutej, vole, jak kokot, ponožky zhnilý ze včera, tak moc to bylo hrubý. Prostě tak moc. Ty píčo. Já ti říkám, že já je tam vždycky rozmrdám na sračku. Na sračku. Typci to nepoberou, budou úplně na sračku budou. Na sračku. Pičo, já jim tam budu řezat ruce, hlavy, nohy, palce, vole, na nohách, všecko. Pičo, je tam rozjebu. Vole. Hrubý jak kokot. Normálně. Jdem to rozjebat. Jdem to rozjebat. Puste mě na ně. Puste mě na ně. Tady mrdnu píčo do té sračky a bude. No, parádička. Tak jo. Už máme luk, což je parádička. Tak. Co pak to tady máme? We missed one of you at Narcos, eh? An easy mistake to fix. No, nevím, jestli to bude tak snadný, ale... Zábava to určitě bude, to máš pravdu, dědo. Tak co, hoši? Má tady někdo problém? Zmrdí, vole. Tady rozjebu. Do píče, vole. Ani kombo mě tady nechal dát zmrt. Hajzle, chcípni. Ne, chytni ho, tak. Píča, vole. Oh. Go back to him. Ty píčo. What do you know of the Black Hand of Sauron? He is a fiend. Made of thin air. What more? A slave I had. Swears he fought him. I sold him for a keg of grog to Gimu the slaver. Tak a je to. 'Tak. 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 '
takový piercingy, pičo, já ti to vyrvu, vole. A nacpu tě do prdele, počkej, vole. Zmrde. Tak. Jdu na něho. That is where we have to go. If one can trust an orc. Trust has nothing to do with it. His thoughts cannot lie. Počkej, takže červený ikon nebyl blablabla. Euro nebílý ikon představí blablabla. No dobrý, můžem. Tak zachrání lidi blablabla. OK, tak jo. Ty pičo, co to tam je za buzíka? Kurva. The world is changed. To se mně moc nelíbí, tam ten zmrt jeden. Nothing has changed. Dobrý no. This is how it will be. The future and the past Tak are fajn, linked in ale já bych nešel asi Don't understand. tady na to, já bych si šel tady, pičo, kde jsme? Tady jsme. Jdem semka, tady si poslechneme jednoho zmrda. A pak bych šel asi semka tady na toto, ne. Jdem semka a pak si zajdem semka. A bude. Nepůjdeme na to hlavní. And I can't remember. Let's go find the slaver. His mind may provide Tak. answers. Hnedka na to hlavně nepůjdeme, ať je trošku prdel. Ty pičo, tak to ti mrdám. Tady si dám rostlinku. To běž teda pěkně do prdele. I heard they spawn from the mud whenever it rains. Either way, they're easy enough to kill, so it don't really matter. Já nevím, ale tam je ten pičus vysok. Tak. Ne, co je, vole, do piče. Trip him! Počkej. Ne. Do prdele, vole. Ty, špekoune, pojebanej. Víte co, já vás tady všechny vymrdám prvně. A pak si ho vyslechnu v klidečku. Ale já ho nechci zabít, vole. Ty běž do prdele. Aha, tady máme dva. Tak bude muset vyslechnout jenom jednoho. Oh kurva. Take his limbs! Do piče. Haha, kokoti. Kreténi pojebaní. Parádička. Tak a tebe si chytnu, zmrde. Tak ty nám řekneš informace, vole. Tak. OK. Počkat, my potřebujeme tady o tomto informace, že teďka? Jo, OK. Citlivý na útok z dálky, takže ho rozmrdáme lukem. Budeme mu dávat takový ty kritiky, vole. Takový ty pořádný mrdy. Nenávidí oheň. No to bacha, vole. Útok z výskoku, při útoku doskočí daleko. Může tě chytit a otočit. Nelze ho vystrašit, nikdo z boje neutíká. OK. Tak jo, dědo. Ty pičo. Zmrdi. OK. Cože jsem to říkal, že teďka půjdem? Víte co, vrhneme se na toho kokota, vrhneme se na něho, nebudeme tady dělat žádný píčoviny, vrhneme se prostě na něho. Akorát tady toto, tam ten velký kokot, se mě nějak nelíbí, to bych radši obešel. Píčo, já jsem levej, musím stát, nemůžu u toho chodit. Když u toho budu chodit, tak budu píča nepřesná. A to se mají, když nechodím, to je jedno. Prostě...
Oni jsou tam, já na ně seru, vole. Já potřebuji tady k tomu kokotovi. A tam ten se mě moc nelíbí, vole. Čurák. A bože. Fajn, fajn, fajn. Tamhle jsou nějací kreténi. Tamhle jich je dost. Počkej, co to tam? Jo, tam byla ta kytka asi. Nebo něco. Fajn. Tady něco poblíž. Někdo spíš. Fajn, no. Fajn, tak jdem na našeho prvního šulina. Jdeme na něj, na kokota. Takže prej z dálky ho musíme rozjebat, anebo takovýma těma... No já tomu budu říkat kritik prostě. Takže těma dvouma sráčemi. Well, this doesn't bode well. Don't you see? The prisoner created a distraction. Why use your human sight to track the Uruk? I see more than any mortal. Fajn. Tak jdem si označit toho kokota. Slay the orc captain, cut off the head of the snake, and the body will wither. Archers. Tak jo, máme ho. Must take out the eyes of the camp. Já to zkusím nějak udělat na stealth, já jsem tu hru hrál do teďka prostě jenom tak, že jsem to prostě rozmrdal všecko, co jsem mohl. Nehorázným způsobem. Ale teďka to zkusíme trošku na stealth. Na stealthino. Tak jo. Máme tady 2 ze 4 kokotů. Kde je další? Kurva! Ne! Co jsem to udělal? Do prdele! Bacha! Ne, vole, chyť ho! Ty pičo blbá! A dost, to dobře, žádný stav nebude. Pěkně se to tady bude muset vymrdat, vole, hezky. Čuráci, vole. Žádný stealthy, vole. Bacha, čuráku, neser mě, vole. Zmrde, vole, tebe pro ně zabiju, bomba. To prdele, nestihl jsem to vykrajt. Tak pojď, smrde. Já vás tady všechny pobiju, vole, žádný stealthy, žádný stealth akce tady dělat nebudu, pičo. Na kokot. Co se tady s váma budu srát, vole. Mé rozmrdám mečem, ne, vole. Od čeho bych jinak ten meč měl? Ty dostaneš, čurák. Jo! To by mohlo zabolet. No dobře, ale furt je tady ještě jeden ten kokot. I když si myslím, že už to nebude potřeba. A stejně bych ho rád ještě vymrdal. No dobrý, máme ho. to je takový polostealth. Fajn no, jak to uděláme? Asi úplně jednoduše. Kokote. Tak fajn no. Tady ti to šulení prej... Tady toto... do piče. Ne. To je zmrt. Dobře, já se pro ně budu muset postarat tady o tohoto kokota, abych mu mohl dát tady tomuto nějaký kritiky. Takže pro mě tady tohoto mladýho šulina. Počkej, tak. No pičo, toto mě hrozně sere. Chcípni už. Tak, a teďka si tě vychutnám, zmrde. Ne! Tak ty pičo, proč mě chytáš, vole? Moje hříva, ty zmrde. Blbej, pojebaný, vymrdaný, šulina. Spadni na zem. Ne! Proč mu to nedá, vole? Ty pičo. Dej mu, ale...
Tak to je ne, vole. I'll kill you. Dostaneš pičo lukem do faceu, zmrde. Tak takhle ne. Ze mě si nikdo pičo dělat prdel nebude. Ani tam ty skurvený vole kritiky ti nemůžu dát do ksichtu. To se mně nelíbí. Tak pičo, tady ty runy. Mrdnem to tady. OK, parádička. Tady toto je obnovit se blablabla. Ne. Toto je lepší. Toto tam mrdnem. To máme jenom na dýce, nebo co? Kurva. Tak to je pohodička, ne, vole? Co tady valíme? Pohodička. Tak. So you didn't die 10 years ago. I take it you did not come here to arrest me for treason, Captain? You and I are all that remains of that garrison, Hugo. Then why did you come here? Looking for a slave that fought the Black Hand of Sauron. More like ran away from him. You know this man. Of course. You're staring at him. Where are the servants of the Dark Lord? Do you even know? Perhaps. This is no time to keep secrets. I have been stuck here for weeks. Steady. Come to the outcast camp. We shall ask my scouts. I'll be there. It's just another orc. No. Someone wants to be seen. We should tread with caution. Tak jo, fajn. To je parádička, máme první misi. A já bych teďka šel dělat vedlejší, nebo... Já teďka přemýšlím, co je tady toto, kurva. Jo, to je asi, takže to je hlavní úkol. OK, to je hlavní úkol. Tady toto je... No, tady toto je, já nevím, jestli... Kde jsme? Tady jsme. Zkusíme to nějak. Co je tady toto? Jdeme semka. A tady odsaď. Pak asi zdrhneme semka a uděláme toto. Jo? A pak bych to možná ukončil, nebo ještě se možná na něco podíváme, uvidíme. No to je jako sice pěkný, ale já jsem si uložil cíl tady, kurva. Tak. No, to je parádička. Fajn. Fajn, ok, tak jdem na to. Jo, toto nebude zase tak těžký. Trošku jich tady pár rozjebem. Toto je na ten stealth zrovna, no. No, ty se tady tlemíš, pičo, ani nevíš, že vole chcípny za chvilku, no už si chcípl, demente, a to nasere, co, to zkazí den. Ty seš píčus, haha. No dobrý, jdeme jich tady pár rozmrdat, vůbec nevím kolik jo, 10 jich máme rozmrdat. Fajn, toto je 4. Tady máme 5. Vylezeme si semka, a tam nejde? OK, fajn.
Tak jebnem tady tohoto po palici, ten se tady leští sudy, vole. To se mně ale líbí, jak prostě ty píčo týpek jde. Vezme kudlu, mrdne jim to, vole, do toho břicha, uřízne jim ruku, nohu, píčo, vole, hlavu, mrdne jim to do palice, vůbec se s nima nesere, vole, že to není nějaký hovno, no. Je to parádička. Tak ještě dva, no, ještě dva. Ty vezme tady nahoře, čuráky. A šlina. Tak jo, a posledního. Teďka. Vezmeme tady tohoto. Paráda. Máme bonusový úkol. Mise dokončena. Parádička. O, co to je? To je nějaká hrubá... Fajn, tak dobře. Máme tady nějakou černou bránu, teďka jsem viděl. Tak to uděláme takhle. Zkusíme počuřit tady tyto strance a tady toto. Co je tady ta ruka, co to znamená? Do piče, to já vůbec nevím, co to znamená. Zabít 3 pavouky, lovecká výzva, vole, nějaký kokoti. No dobře, jdeme tady na toto teďka, podíváme se tady po tomto. Fajn, tady máme jedno. Počkej. A co jako s tím teďka? Jo, odemknout schopnost. Jasně, jasně. Jo, počkej, ale to je, že... O, 3 schopnosti, ty pičo, dobře. Tak toto je jasná volba. Toto je co? Toto je taky jasná volba. A toto se hodí, to ale nevím. Toto je hodně dobrý. A tady toto. Já bych to chtěl trošku víc na ten stealth, když to bude hardcore jak piče a pro mě, vole, je to takový... Nevím, já prostě ten stealth moc nevedu. Ale budem si vylepšovat hlavně meče. To je... Meče a díky a... Tady toto je co? Ale zdraví, já nevím, jako... Tak buď to zdraví, anebo... Vylepšíme buď to zdraví, anebo šíp, co si myslíte, že je lepší? Já vezmu to zdraví. Šípy stejně moc nebudu používat. Pohodička. No a... A jako co? Teď jsem... Tady to je, ne? Jo, aha, ale ví, co to dalo sebrat, jasně, jasně. Tak jo. Takže tady máme nějaký artefakt. Tak a ještě teďka potřebujeme... Ještě teďka získáme tady tyto dva. A pak se vrhneme teda tady na toto. A jak to budeme mít, tak možná zkusíme obsadit věž. A mohlo by to být tak akorát. A on to asi nepřeleze tady, co? Dobře, tady potřebuji zdrhnout. Kde to je do piče? If I was as big a pain as Ratbag, they'd drown me in the Sea of Norden. What? Did you hear that? No dobře, to se moc nepovedlo. To měla být taková stealth akcička, jo? Ale to vůbec nevadí ničemu. Protože já to tady akorát čornu. Dobrý. Já to tady akorát počouruju a zkusím nějak zdrhnout a tady s nima nebudu moc fightit, ať to není na tak dlouho. Ať... These men are not soldiers. They are not ready to die. All things that live must die. Dobrý. Počkat. Man. My si chceme označit teďka tady toto, že? Tak. Alone faces the mystery of what is beyond death. Wretches, don't you look at me. Tak půjdeme tady tím vrchem a... To je až tam. To je blbý do píče, jak se tam... No, tam se dostanu za chvilku, to nebude nic moc těžkýho. Ale tady máme na vyslechnutí dementa, tak...
Zkusím. Já bych to... Do piče, vole, já nechci, abys to přeskakoval. Ty kokote, nepřeskakuj to. To je pičus. Tak tady dolů. Dobře. Tak. Tak. Tak tady o tomto nám něco řekni, chlapáku. Do prdele, vole, takhle. No ale, počkej, co to je, nebo... On mě má teďka říct... tak on neřekne, no tak dobře, tak neřekni informace tady o tomto. To asi jako mám vybírat na random, jo? Jestli to dobře chápu. OK, no. Což, já nevím, já jsem to jakože moc nepochopil teďka. Spíš abych se přiznal tak vůbec. Kam běžel ten kokot, vole? Postihnu. Stihl. Haha, nube. Tak. Dobrý, parádička. My... Tady je taky něco, ne? No, jestli jsem to viděl, nebo jestli se mě to zdálo dobře, nebo já nevím, píčo, prostě něco. To bude asi tady dole, ne? Ukaž to. No, jak jsem to obešel jak kokot, vole. Ale tady nic není, vole, do píče. Tak kde by to mohlo být? To budou asi ty šípy, co? No tak jdem vzít šípy. Tak, vole, pičo, seru na to, nevím jak se tam mám dostat. Tady si černém rostlinku. To se hodí. I když mám plno, ale tak nevadí. Paráda. Takže jsme sebrali všechny 3, ale... Musíme to sebrat. Musíme to nějak najít. Musíme to do piče najít. Třeba to bude někde tady, Tudma se tam bude dát třeba dostat nebo něco. Takže Tudma asi ne. Dobrý. Takže tam ne. Do piče, jak proto mám prostě, vole, jít? Nebo... Co, vole, s tím do piče? Tamhle je pojebaná kytka. Tak to jo, já nevím, vole. Tak to já vůbec nevím. Tamhle je taky šíp, tak můžeme zkusit si tam ten, ale to nebude ono do piče. To je nějak úplně luxusně kempnutý, vole. Pičo, les. Ty tebe, no, vole. Tak seš kokot? To je debil. Bože. No, paráda, brácho. Tady černý šíp, za to bychom měli dostat nějaký... vole. To je kokot. Fajn, tak si ten šíp neber. Kdo chce šíp, že jo? Já nevím, já to tady prostě nevidím. Dobře, na to serem. My na to už asi serem, nebo jo, dojdeme ještě rychle semka, označíme se teda, uděláme to tam prostě a... Už to tam ukončíme nahoře a bude. Tak. Už tam za chvilku budem. Ty vole, to je tak parádní hra toto. Oh. Hej, kreténi, běžte za nima. Paráda.
Doufám, že si mě nevšimli. Možná bych těm lidem mohl pomoct, ale na to sere pes. Oni se nějak pomůžou. I když za to asi dostávám nějaký pointy, co? Nebo něco. Jo. Tak jo, máme to. Hands of silver spread through Sauron's land. These towers push away the darkness. Tak jo. Tady si vypnu tady tu sračku. A dámy a pánové, já bych se s váma pro tento díl chtěl rozloučit. Uvidíme se u dalšího partu a zatím zdarec.